Velké březno na pravém břehu Labe je velmi starobilá obec. Už po roce 1170 byl tento kraj na českém pomezí v držení rytířů řádu svatého Jana, Johanitu, které dnes známe spíše jako maltéské rytíře. Na přelomu 13. a 14. století však značná část jejich majetku přechází do světských rukou. Objevují si pánové ze stráže, Vartenberkové, mocná větev Markvarticu. Usazují se v děčíně a jejich panství se rozrůstá. Dělením mezi mnoho potomků však vznikají drobnější panství a mezi nimi i velké březno. To bylo spravováno stvrze vysoko nad vsí už od 13. století a později z rodového hrádku Varta, který asi 2 kilometry jeho západně střežil svádovský přívoz na laby, spojený s vybíráním cla. Jen krátce tu sídlili páni z Dubé. Vartemberkové se roku 1413 vrátili ještě na 100 let přežili tu i husické války. Nejprve na straně katolické, od roku 1426 po drtivé porážce křižáků u Ústí se však prospěchářsky přidali ke kališníkům. Ve druhé polovině 15. století Vartemberkové opustili starý hrádek Vartu a vybudovali si v březně od roku 1408 zvaném Velké pro odlišení od nedalekého Malého novou pohodlnou tvrz, Získali právo výnosného rybolovu na Laby a roku 1515 panství výhodně prodali saskému rodu Zalhausenu, který tu vládl téměř 100 let. V té době byly okolní vsi dosídleny Němci z Děčínska a Saska, takže došlo k silné germanizaci kraje. Tehdy se také pro Velké březno poprvé objevil německý název Gross Prison. V kraji kvetlo ovocnářství a chov ovcí a stará tvrz se změnila na drobný zámeček. Na počátku 17. století prodali Zalhausenové panství zpřízněné rodině Boků. Tito sasové jako luteráni museli už roku 1628 Čechy opustit. Stačili však založit dodnes proslulý pivovar a chmelnice. Novým majitelem se pak stal Karel Glich z Miltic, stěžádostivý sleský Němec, pokatoličtěný luterán a dobrý hospodář. Jeho snažení ale poznamenala třicetiletá válka, Glych sice dosáhl krátce před smrtí povýšení do panského stavu, ale jeho dcera Velké březno roku 1676 prodala žofy a nechce Dietrichsteinové, která už vlastnila Šluknov a Lipovou. Tento obrovský majetek získal roku 1721 snadkem hrabě Harach a ve vlastnictví jeho rodu zůstal téměř do poloviny 19. století. Ve Velkém březně se rozšiřovaly chmelnice, vinohrady, kvetlochov ovcí a ovocnářství. Plátno z panského Harachové vozili k dalšímu zpracování do svých továren v Podkrkonoší. Starý renesanční zámek na místě Vartemberské tvrze jako šlechtické sídlo dosloužil. K zásadní změně došlo, když panství roku 1841 koupil hrabě Karel Chotek. Byl potomkem Jana Rudolfa Chotka, známého z velebitele Veltrus a zakladatele Kačiny na Čáslavsku. Jako pátý syn z deseti dětí neměl naději na žádné dědictví vyštudoval tedy práva a dal se na dráhu státního úředníka. Od roku 1803 působil úspěšně v Terstu, Tyrolích i Vídni a roku 1826 se stal na 17 let nejvyšším půdkrabím království Českého. Vykonal mnoho pro modernizaci hlavního města, kde po něm dodnes nese jméno park a serpentinovitá komunikace, které nechal vybudovat. Rok před svým penzionováním začal ve Velkém březně stavět nový zámeček s připojenými bočními domky pro služebnictvo. Pseudoslohový zámek charakteru novorenezanční vily byl už roku 1845 připraven k nastěhování. Chodkovské sídlo v kraji, který se ze zemědělského proměňoval na silně průmyslový, prodělalo ještě podstatnou přestavbu v letech 1885 až 1910, kdy bylo zvýšeno o podkroví a doplněno čtverhranou věží. Chodkové z a Vojnína sice patřili ke staré české šlechtě, ale v pobělohorské době se zcela poněmčili. Poslední chotek na Velkém řezně se oženil s uherskou hraběnkou, která byla obdivovatelkou nacistů. V roce 1945 proto odešli do Německa, kde po 25 letech oba bezdětní manželé zemřeli. Jejich zámeček s anglickým parkem byl kratší dobu nevhodně využíván. Pak prošel generální opravou a od roku 1917 byl zpřístupněn jako ukázka venkovského sídla drobné šlechty. Jednou z největších zajímavostí je, že nedaleká ve Zubrnice v údolí Lučního potoka provozuje Muzeum lidové architektury Českého středohoří, obvykle nazývané Skanzen, které se skládá jak z místních staveb, tak i objektů přenesených z jiných vsí. Na místním nádraží na bývalé trati Velké Březno, Lovečkovice, Úštěk, na níž byl roku 1978 zastaven provoz, je historická sbírka drezí na železničního zařízení.